nastoupil jsem 1.8.2018 na pozici tahače. Během těch 2,5 let tak jsem prošel vlastně spodní tažírnou, horní tažírnou a teď vlastně poslední 2 měsíce tak se zaučí na velině, na pozici operátora. O firmě Atvor jsem se dozvěděl, když jsem stál na zastávce v Lechovicích z billboardu, předtím, než jsem jel do práce. A byl to takový prvotní impuls, abych se zajímal o to, vlastně, co vlastně firma Atvor je a co vyrábí, co prezentuje. Potřeboval jsem úplně změnit prostředí, protože pracoval jsem jako s lidma, pracoval jsem v obchodě. Tady je to přece jenom takový jiný, ne že bych byl úplně odříznutý od lidí, ale je tady přece jenom jakoby ten svůj prostor člověk má, který tak využívá pro sebe. Poctivá firma, která plní to, co slíbí, tak splní. Dobré platové podmínky, v dnešní době jistota práce, z mýho pohledu spokojenost.